Čauky. Tak vysílám, že vy matky pochopí, že jsem fakt už unavená po celém dnu. Takže jsem se tam musela na filtra. Jsem vám chtěla říct. Čekáme se, až přijdu nějaký lidi. Pozdravíš mě, Týnuše, BBI. Zdravím. Holky, já nemám úplně žádný moc dělení pro vás, jenom mám uloženou Miu a Krišpína na fotbale a nudím se. Takže dnešní vysílání bude opravdu záživný. Neslyšíme to opravdu příšerně. Ale co? No ale zase můžete vidět ten můj gypsy domeček, konečně. Takhle to tady vypadá. Tvářenka je z Meku, taková oranžová. Je to nějaká... taková trošku nepudrová, ale že se tak jako vtírá. Krišpín šel s Kubou na Slávy, šel no. Už po druhý za ten rok, co tady Kuba nebydlí, tak ho na Slávy, skvělý. Po celém dní se třema dětma absolutně chápu, snad u toho živáku neusnu, Aguš. No tak to jsme na tom dost podobně, já jsem si říkala, že ten živák, ježiš, že mám jakou listinu, že ten živák dám opravdu na chviličku. Miu vám neukážu, protože Mia spinká a víc videí s Miou, já myslím, že ono jí to občas baví, občas ne, takže tak. Gypsy domeček, líbí se vám, jo, to jsem ráda. A co vy, jak se máte, chce někdo vysílat se mnou? Já vám ho jako ukážu víc, no, mně se nechce stávat, já jsem strašně unavená. Ještě vám můžu ukázat tady zatím, jako tady je to hezký, a zatím je gypsy koutek mi a ten je příšerný. Co Tinder? Tinder, no tak holky, kdo není na Tinderu, jako by nebyl, že jo? Co si budem? Chceš vidět pořádný domeček? Nemám signál. Co děti? No tak mi já spí a Krišpín na tom fotbale. A jinak dneska strašně zlobili. Já nevím, jestli to máte taky tak, ale dneska přišlo, že byly nějaký erupce na měsíce a bylo to strašný. Mám prodloužený vlasy. Měla jsem ty krátký a prostě tohle mě nějak baví víc. Jsem s tím jako hrozně spokojená. No dneska to opravdu teda mám nádherný. Možná bych si mohla někdy umýt. Co si o tom myslíte? Jsi bezvaná holka, žena, maminka, máš můj respekt, klobouk dolů, děkuju. No já když jsem dneska tady zapojovala zase bazén, který mi nefungoval, tak jsem si říkala, že jsem fakt dobrá. Kdy budeš vysílat s mamkou, s mámou, jo, budu někdy. Víkendu jedeme já za Kubou, tak se za ní zastavím a můžeme třeba vysílat. Pozdravuji přítele zatím, pa. To nevím, jakýho přítele, já žádnýho nemám. Takže tak, nejsou erupce spíše na slunci, no tak na slunci, no, ježišmarja, co se stane. Proč nechodíš na fotbal? Protože máme ještě Miu, takže Kuba vzal Krišpína a já jsem s Miu doma. Ale Kuba tady nebydlí, jo, to by vás zajímalo, jako on no, mi ho ani nepřiveze, protože tam je to strašně komplikovaná situace, nevím, proč bych vám měla vysvětlovat, ale ještě tam je od Mirka sestra jeho, takže Krišpínova teta, která mi ho pak přiveze domů. Chodíš na SK Boxing? Chodím. Jo, to jsem vám chtěla říct. Holky, kdo chce, my jsme vypsali takový kurz, myslím, že to je 4-5. Že jsme vypsali takový kurz s mojí trenérkou. Já si nám tu kapucu, no ty vlasy fakt strašný. S mojí trenérkou, že je to sobota, neděle, budu... Já si musím dovnitř. No, že budou čtyři tréninky, pak tam bude výživový poradce. No, takhle to vypadá, jo, ten gypsy. Tak, výživový poradce, který vám sestaví jídelníček a teď zase budu muset čeptat, protože mi nahoře spí Mia. Tak já jdu ještě zavřít nahoru dveře. Chápete? Tak je to. No, takže k tomu kurzu. Pod vedením Evy, je to pro začátečníky, pokročilí, prostě pro všechny, kdo chtějí.
se sebou něco dělat, ten box je úplně skvělý v odreagování. Pro mě je to úplně nejlepší kardio. Fakt se potom jako skvěle hubne. Pak tam přijde výživový poradce, který vám sestaví jídelníček na míru, řekne vám, co jíst, nejíst. A já tam budu s váma cvičit. A je to náročenský. Takže tak. Tak já na ty vaše dotazy. Silné ženy zvládají všechno. No tak co nám zbývá? Já myslím, že všechny ženský zvládají všechno, ne? Jsi dobrá a ten bazén bych možná i zvládla. Děkuju. Tak prosím, můžeš dorazit. Co se ti nejvíc líbí na Izraeli? Jsi Izraelce, ne? Jsi jen legraci. Určitě surf. Surf, ale i ty lidi, já mám hrozně ráda, protože jsou hrozně milí a jsou skvělí. Jsi nejhezčí kapu Zárka? Kapu? No, nevím. Máš nějaké triky na zpevnění břicha? No to právě vám tam všechno ta moje trenérka ukáže, mi tam budou dvě. Naučíte se základy boxu a plus jak cvičit doma. Což já třeba jako nezvládám, já se doma k tomu nedokopu, takže já chodím tam. Chodím teďkon pětkrát týdně na box a dvakrát týdně do posilky. Zase při tom boxu tolik necvičíte zadek a nohy, který já potřebuji cvičit. Ser na to, sluší ti to. A kdy nestíháš číst text a neodpovídáš, no tak to se nedáš nestíhat. SK Boxing, dobrý, SK Boxing, já to tam mám hrozně ráda, to je taková úplně obyčejná posilovna, kam fakt chodí boxeři, nikdo tam nás nečumí, nikdo si tam se nekouká na sebe do zrcadla, jako je to v normálních fitkách, takže mě tam baví. Kuba je zde, nejsou pořád, no to opravdu nevím a je mi to úplně jedno. Vlasy neři jsou v pohodě. You look sexy, thank you. Chceš teď přítele, chci svatý pokoj. Stejně Kuba lituje, že tě nemá už, no určitě. Spí ti mi ještě přes den, jaký uspáváš? Miami spí přes den. Spí mi docela hodně přes den, spí mi 2 hodiny, protože stává v 5, v 6, což je šílený jako ráno. Ale pak si to samozřejmě přes den si schrupne a kdybych ji nedala, tak ona by byla strašně unavená, ale takže prostě stávám brzo ráno a uspávám ji, takže jí dám mlíko a ona usne. Umě jsem se naučila u Krišpína a Krišpína jsem do 2 let nosila v ruce a bylo to strašný. A jim myslím, jestli do budoucna chystá se něco single, jako například bylo s Gypsym. To ne, já myslím, že mi to stačilo, jsem to jednou chtěla zkusit a tím bych to jako ukončila. No některé ženy jsou právě ukňouraný a myslím, že by rozjeli tyhle ženy bazén. Tak já jsem bazén se musela rozjet, protože jinak by se moje děti nekoupaly, že jo? Máš krásný vlasy, děkuju, no dneska teda opravdu ne. Co druhá kniha? Tak to zatím teda nechystám. Jsi podle mě skvělá matka, máš moc rostomila děti a máš můj obdiv, děkuju moc. Nějaké domácí triky, no tak jako na břicho, no tak sedy lehy, já nevím. Se závažím, můžu vám sem nějaký nahrát třeba. Jaký to je potom divoký mládí být mámou, já jen, co mě čeká jednou. No užívej, hele, holka, pokud to není prdel. A jak jsi vymákla kůži na břiše po 2 porodech, porodíš? No, prostě jako já beru různý výživové doplňky, ale bez toho cvičení to nejde, holky. Vylučuješ třetí a dítě? No, tak kdybych si našla nějakýho kluka, do kterého bych se fakt šíleně zamilovala a on žádný neměl, to bych možná ještě jednou jako zvládla, ale úplně ho nechci. Já už bych třetího chlapa nechtěla, už sama s dětma jenom. Hele, jako sama s dětma je to super, nikdo vám do ničeho nemluví, ale právě bych třeba musela řešit ten bazén. Odstín od toho Macu, já vám ji ukážu. To je teďko nějaká, co jsem si koupila nedávno. Takhle to vypadá. A je to Groovy Glow Play Blush. Bude zase nějaký pořad o vaření. Já se takhle chystám kuchařku, ale jako knížku. Jo, víte, vlastně chystám knížku, no, s mámou. Co uděláme s tím dekoltem?
Ale budem. Cože? Zdravím z Prachatic, jste svatá. Jste svá a to mám se, že jsem svatá, no to nejsem totiž. A, sluší vám to, děkuju. Agáta, byla by škoda, by taková pěkná žena byla sama, co si o tom myslíš? Jo, tak já taky nechci být sama do konce života, ježišmarja. Já se jako asi nebráním nějakému vztahu. Ale nějak teď jsem sama už dost dlouho a uvidíme. Agátka, jako značko má tvůj make-up? Já používám holky skoro všechno od toho Macu, já jsem si hrozně spokojená. Používám to už si od 14 let, kdy jsem začala s modelingem. A jsem na to zvyklá a neměním to. Mám 3měsíčního syna, od kdy můžu dát třeba mrkev. Tak jestli kojíš, tak bych určitě, jestli jsem poradna tady pro matky, tak bych určitě počkala do toho půl roku, jestli ti neřve. A jestli nekojíš, tak od 4. měsíce, si myslím, ne, matky. Mám tě ráda, pamatuju si, jak jsi natáčela videa, úkoly plnila, miluju to a někdy ještě koukám, ježiš, děkuju. Jste udělala nový profil s novým přítelem, to už neplatí. Ne, to už dávno ne. Chystáš doma nějaké předělávky nebo jsi spokojená s tím, kterou mám máš? Chystám, chtěla bych třeba aspoň vymalovat, ale asi až pošlu děti o prázdninách tatínkům, tak budu malovat, to je opravdu skvělá zábava. Jestli mě zjít někdo k moři? Agušce, projekt 2x2, prosím. Ninka, Jany. Ty už jsi mi psala, že je to škoda, že jsme se rozešli s Markem. Rozešli. Takže se ti líbí, tak mu napiš. Vydříte vlasy. Hele, já chodím teda docela často, protože já nemám ráda, když se mám vidět spoje, ale asi 2-3 měsíce si myslím a jinak vlastně já, mě Lucka, moje nejlepší kadeřnice Lucy Bugner, kterou zdravím, tak tam mi dává po každý nový, protože mě to fakt ničí, jak mi s tím furt někdo něco dělá. Vespa super. Vespa je úplně skvělá, já jsem hrozně ráda tuhle spolupráci a mám tu oranžovou. Lituje Kuba, mrzí tě, co se stalo, nebo se takhle cítíš líp? Tak samozřejmě, že mě to mrzí, ale jako žádný rozvod není hezký. Určitě je hezčí, když máte svatbu, nebo když rodíte společné dítě, je tam toho váš manžel, ale prostě to nedopadlo a jakože bych se z toho věšela, to ne už. Ale taky mi nebylo samozřejmě dobře na začátku, bylo to strašně těžký. Myslím, že jsem třeba 4 měsíce jenom plakala. Ale já se dělám co líky, neudělám jenom gumičku, mám. No co, jako udělám si hovno. Ale už je to za mnou, už mi je dobře. Mářku zahradu, děkuju. Proč nechodíš k Marty, ty lopy? Protože mám novou kadeřnici, s kterou jsem hrozně spokojená. Myslím, že se mají lidi obměňovat v životě. Kolik ti je? Tak 150. Je šance, že se k sobě s Kubou vrátit? Určitě není. Plánujete někam s dětma dovolenou? Asi ne, já bych chtěla, že otevřu hranice, třeba do Izraele zase, ale do Chorvatska asi s dětma nepojedu. Jestli se chce tady někdo zapojit při tvorbě kuchařky, tak ať mi napíše do direktu, jo? Do you speak English? Yes, I do. Já jsem mladá maminka, mi 21 let a jsem na malého sama. Hodně mi pomáhá mamka, on je zlatý a ne, nekojím. Nějaký tip na dětskou kosmetiku? Ježíš, já jsem používala a třeba jako na zadek pro mě byla úplně nejlepší rybalka, nebo jak se jmenuje, sudokrým a já jsem úplně, ty děti nemáchám žádný dětský kosmetice. Jsi sama, super, mám šanci. No vidíš, Michale. Mám od Vespa bundu. Jo, to jste mi psal, no. Ahoj, Agi, jaká je podle tebe vlastnost, kterou nemůžeš považuješ za must have? Děkuji za odpověď. Tak určitě to, já si nemyslím, že jsem teda úplně hloupá, ale hrozně baví, když ten chlap je chytřejší než já. A vlastně mi řekne nějaký informace, který nevím a pak by měl být vtipnej a 100% musí být vyšší než já. Já prostě nemám ráda malý kluky. Zlatá, že odpovídáš na všechny otázky a ty méně příjemné. Já odpovídám na všechno, z toho nebojím.
To máte elektrický pekáč, grill za váma, jo, ok. Jo, máma to nepoužívá moc. Moc ráda tě sleduju, kde máš děti, no, Mia spí, Kryš píne na fotbale. Je nejmenší a klidně ti dám, no tak mi klidně tu bondu můžeš poslat. Taky mi napiš do direktu. Můžeš prosím odpovědět, jen mě to zajímá, jak to máte. Tady se někdo furtá, jestli jsem kamarádka s Hankou Hudlerovou, tak nevídáme se každý den, ale určitě jsme si pogratulovali k dětem. Máš ještě nějaké obchody s oblečením svým? Líbily se mi tvoje sukně, mkyny? Nemám, ale asi se rozhoduju, jak jsem jako začala hodně cvičit, tak jsem strašně nespokojená, což holky určitě to máte taky tak s těma sportovními podprsenkama. Protože jako třeba, když si to slíkáte, tak to prostě je strašný, že jo, když se třeba zapotíte u toho. Takže bych chtěla udělat nějaký nazip, jako dobrý, vychytaný. Vše má svůj čas, neboj se na cítě nějaký princ najde a popravdě mě v poslední době hrozně bavíš a za to moc děkuju. Jo, díky. Líbíš se, co je s projektem 2x2? Přes nic, francouzsky nemluvím. Jezdíte do Teplic někdy? Nejezdím. Doporučila bys Izrael jako dovču vyžít jídlo, leda tak. Doporučila, ale jenom upozorňuji, že třeba jídlo je tam strašně drahý. Jako fakt hodně, jakože na normální nákup, který tady jdete na týden, tak necháte nevím kolik a tam prostě čtyřikrát tolik. Chci sex s tebe, no, tak to se na sebe podívej, kámo. Zastav se v Plzeň a máš jí u mě. Jsi krásná. Vysílání s mamčou zkusíme jako víkendu. A tady se pánové ptají, kolik měřím. Právě, že hodně, kluci. 176 a když jdu třeba ven, tak si občas vezmu podpatky. A nenosím takový ty malý, jo? Nosím takový ty hodně vysoký, takže to je trošku problémeček. On má teď podničky, nevím, co mu na to dát, můžu poradit. Na podničky bych dala maximálně, když tak bílej, suchý pudr, takový ten tekutý pudr. Ale asi podničky jako bych nechala to, prostě ho neoblíkej tolik, ale to samo jako zmizí. Kadeřnictví u Masaryčky už nemám, bez vás si moc fajn, děkuju, bavíš mě, díky. Miluju výhled na zahradu z obýváku, strašně to závidím, ten pohled z gauče. No a to ještě nevíte, že z ložnice já vidím na koně. Pošlu ti ten baráček do zprávy. Já jsem ten princ. Aha, tak tady už mám nějakýho prince. A tady si přizvem Gábinu. Gabriela Wolfová. Redaktorka ze Super.cz. Dobrý den. Dobrý den, slečno Agáto. Nazdar. Krásný večer. Nazdar, voláš. A co se máte? Počkej, proč tě nevidím, jak vypadáš? Proč mě nevidíš? Já nevím, mě tam naskočí nějaký písmenka. Jo, dobrý. Už tam, už mě vidíš? Gábi hubne do plovek, Gábi hubne furt. Gábi hubne celý život stejně jako já. Hele, podle mě, nikdo na světě není větší specialistka na diety než já. No, tak to si myslím, že možná i já, ty vole, no ne, myslím, že jsme na tom stejně. No, ale jako na druhou stranu tobě, na tobě je vidět, že se ti to daří a na mě ne. Jako takhle, co se týče diet, tak ty bys mohla lidem vyprávět, jak se dělají. Já můžu jenom, jako, já nevím, co můžu. No, já budu tenhle týden dělat živák. No, oni o mě všichni jako si hodně žádají. Jo. Hodně, no. Ale jako takhle, když se na sebe dívám, tak ten ksicht mám trošku hubenější. Ty máš filtr, ale vole. Ale ten ti asi zhubní ksicht, nebo co? Jo, jo. A jak ti asi filtr zhubní ksicht? Zhubení, ale ti vylezou ty líční kosti, to vidím tady. Ti to nemůžu ukázat, protože ty nevidíš, kam ti ukazuju, nebo vidíš. To je tvářenka. Jo, takhle, no. Ne. Počkej, tak to dám takhle. Hele. Já nevím, vole. No? Já jsem teďkom byla na tom, v tom salonu, o něm bavili, který se jmenuje Beauty Body Clinic. Jo, tam si znechávala to, ale hydratovat v obličej. Jo, takže já jsem ještě jako taková trošku vodulejší, protože ono než se to jako sákne. A tak já hubnu furt. Tak jsi zhubla už?
Jako 6, ale je to takový, jako že když řekneš ty, že jsi zhubla 6, tak vlastně budeš procházet zdí, já zhubnu 6, a je to takový jako plivnutí, no. Jo, a kolik ještě chceš? Jako tak jsem si jako uslintla trošku, no. A teď bych potřebovala ještě si uslintnout, jako, hele, když zhubnu ještě 6, tak jako super, a když zhubnu jako, ty vole, kdybych zhubla 10, tak se vlastně nic nestane ještě, no. No tak jak, takhle neumřeš, no. No jako ne. No. Jako já, když zhubnu ještě 10, tak budu třeba jako ty. Ale jako jo. Ale hele, je to dřina, ale jde to. No, krabičkovka. Hm. Pošlu ti... Živila tady, jestli tady někdo... Hele, a do Beauty Body Clinic chodíš už i na akupunkturu, nebo to ještě ne? Nebo ne? Ne, ale možná to zkusím, protože tam je nějaká protistresová, takže to bych možná potřebovala. Je, a můžu ti říct, že jako... Je to taková jedna jehlička tady do hlavy, takhle vzadu, nebolí, počkej, vůbec to nebolí, je to, podle mě, jak to jako blbě zní, tak je to nejméně bolestivý místo na jehličku, jo. A jakože mě hrubáč umí můj vytočit, to víš. No. A on zase blábolil nějaký hrozný nesmysly a byla u nás Káča Průšová a ona mi pak říká, ale jakože na něj nevyjela, a já, mě to bylo úplně jedno. Ty vole, tak na to půjdu. Takže to jako funguje, jako budou ti věci víc jako trochu jedno. Nebudeš jako debilní, jak na práškách na hlavu, ale prostě budeš taková jako vyklidněnější. Jo, proč nic mám na telefon? Proč máš, ty jsi doma, proč máš na sobě kapucu? Prosím tě, oni chtějí slyšet jenom mě, mi tady píšou, ty vole, tak já nevím. Tak něco říkej, já se na to budu jenom dívat. Je, protože mám masnou hlavu a mám to hnusný celý. A oni jsou rádi, že jsem upřímná, že říkám úplně všechno. Ale ten drcek byl dobrý. No, lepší než tohle. Tohle je fakt hnusný. Co, kluci? Nemám. A nechceš? Tak možná bych chtěla, ale nemám, no. To je to smutný. Dneska, když jsem četla Vojice Boho, že má kluka, tak jsem mi trochu záviděla. Já ho znám hlavně, znáš ho? Jak je? Neznám ho. Matěj Liška to je. To jsem si četla, ale nevím, kdo to je. Já ho znám dlouho, on dělá produkce, jako fajn kluk. Jo. Dobrýho kluka, Majitka. Ty budeš mít taky dobrýho kluka, až si nezamluješ po 3 minutách a nenastěhuješ si ho jako vždycky. Jako takhle, já se stydím si, že se k sobě vrátíte s Jakubem, ale nebudem se k tomu vracet. No, tak k tomu se určitě nebude vracet, protože to je nemyslitelný, jo. Jako úplně. Ani teď, když je single. A jako 100% ne. Jako určitě ne. Ani když tě odprosí. Ani vole, kdyby mi, vole, přinesl vespu od Chanelu, vole. Ne, od Dioru, to jsem teď viděla, to je fakt hezká. Kdyby mi tě někdo koupil, kluci, klidně. Vespa od Dioru? Jo, ti pošlu. Ty vole, jsem se zamilovala. Mně by teda stačilo, kdyby mi, jako já jsem skromnější než Agáta, mně by stačila ta Vespa. Já už mám Vespu, já jsem dneska dostala oranžovou. Od koho? Já jsem začala spolupracovat s Vespou a budu mít každý týden jinou Vespu. Děláš si legraci? Ne. Proč mě nechce sponzorovat ani Žigulik? Protože ještě nemáš těch 6 kilo dole, vole. Jo, takhle. Jakože se bojíš, že bych jim ho prosedla. Ale proč já jsem tak tmavá? Co se mi s tím děje? Je nepříjde, že jsi tmavá. Ne, mi se to stmavuje, nevím proč. Jsem si... ale já ti vidím dobře. Já jsem si koupila ten iPhone novej, drahej. Já nevím. A? No na hovno. Zase se mi to stmavuje, já nevím. Prosím tě, a když jsem se připojila, tak jsem neslyšela, něco si říkala o nějakém novém biznesu a já jsem to nestihla. Prosím tě, já teďko, jo, tak to by se ti mohlo líbit, kamarádko. 4.5. nebo 5.6. jako nevím, mám to někde na Instači. Dělám s tou svojí boxerkou. Ano. Děláme víkend. Sobotu, neděli, kdy jsou 4 tréninky za tu dobu, přijde výživový poradce z Don't Cook. bude to jako, aby se holky naučily boxovat, aby se to vyzkoušelo, ten sport. No. Je to jenom pro ženský, protože já tam žádný chlapy nechci. Protože myslím, že těm ženským to nebude příjemný. Poprvé, a ty držíš dotku, krabičkovku, nebo nedržíš? Nedržím, ale oni mají skvělou tu výživovou poradkyni, takže to vám jako přijde vysvětlit. A prostě, aby, tak je to i dobrý, jako vy, umět dát tomu chlapovi pěstí. Rozumíš?
Já ti rozumím. A je to prostě úplně nejlepší kardio. Hele, já když jsem tě viděla boxovat, jako seš brutální, jako že to je teda mazec. Tak jako jako nechtěla bych se tebe dostat pěstí. No, já si myslím, jako že teď bych už asi nedávala jako holce facku. Už bych jí dala normálně pěstí. Jako už je to takhle divoký. No. A nechceš jít se tomu jako třeba, kdyby tě někdo vyzval na profi zápas, zaplatil ti ten balík, co dostal Marpos s Rytmusem, tak bys do toho šla? No tak můžu ti říct, že už něco v jednáníčku. A do prdel. A je to oktagoníček? To ti zatím říkat nebudu, ani teba, to bych to asi řekla, ale tady to těm lidem nebudu říkat, to by pak zavolám. Ale myslím si, že do nějakého zápasu půjdu, no. A výhledově? Výhledově, hele, tak půl roku, jako na to se fakt musíš připravit hodně a já tam budu vyhrát. Ty vole, to říkal, hele, Vémola taky říkal, když jdou první, jak to dopadlo, dostal na kláračku v prvním kole. To nemůžu říkat takhle. Já vím, ale... Takhle to. Prostě jako nechci prohrát, tak nikdo nechce prohrát. A já si chci ale předtím zkusit... Já třeba bych prohrála určitě. Ale já si chci předtím zkusit ještě nějakou manažerskou ligu, nějaký zápasečky malý. Hele, a v boxu? V boxu nebo K1 nebo... Ne, box. MMA ne, nechceš úplně na zemi jako... Ale já úplně docela si myslím, že jsem hezká. Občas. A to nechci mít potrhaný v obličeji. Je to divný, ale nechci. Ne, není to dobrý nápad, no. No a právě ta manažerská liga, tam můžeš mít i takovou tu helmu, který já teda, kterou tady mám, čekám, vám ji ukážu, ale já v ní nemůžu dejchat. Nějak mě to prostě hrozně rozčiluje a já mám otěž dneska uklizeno, takže tady můžu vesele procházet s tím telefonem. Kde ji mám? No, vidíš, kam jsem jí dala? To mi ukáž, to mě zajímá. Mám taky prezident, že nemůžu najít. Ale boxovat hlavně mi přijde teda trošku o ničem, ne? Nebo... Jo, ale to je takový, nevím, to je jako když místo běhu chodíš na pásu, jako já, to je prostě takový jako na půl. Jsi štipná. Hele, no já to asi už ukončím, ne? 700 lidí a tobě zavolám. No, tak jo. To mi zavolej, protože to mě zajímá. Tak já ti zavolám a dám tady poslední 10 dotazů a zavolám ti, jo? Tak jo, tak hezký večer všem. Tak jo. Pa, pa. Jo, vypni mě. Tak a já vám, tady máme ještě nějakých třeba, dáme 10 dotazíčků a pak končím, protože si jdu pustit Netflix. Agáta Frérka, díky. Tak. Jakou českou celebritu sledujete? Jako na Instagramu? No, asi Leoše, ne, jako každej. Máte obě dvě dost raději, než nějaký vaše oči, trtek, Doroty, dětička, něco aspoň na nemocnice. Prosím. Těšíme se na zápas, díky. A když chystáš se na horníčko, nebo na to tím filtrem, ale asi časem určitě půjdu, no. Jsi sexy u toho boxování, jo? Tak děkuji. Jak jsi vycvičila kůži na břiši? No, tak já jsem to teda neměla tak strašně. Mě to tělo docela funguje. Já jsem neměla ani stryje, nic takovýhleho. A já to mám nějak po mámě, že jsem přibrala při každém porodu 25 kilo. A zase pak zhubla. Takže tak. Tak holky, dotazy pojďte a mám s tebou fotku, Agáto, mám tě ráda. I mamku, děkuju. Co vůbec teď mamka dělá? Dělá divadlo. Mamka začíná točit v Čechách nějaký seriály, dělá divadlo, organizuje na Plumlově divadelní festival, kam až budu vědět jako nějaký webovky, tak vám to sem hodím. Takže máma je samozřejmě hrozně akční a zpátky ve svým živlu. Jsi spokojená s Poršákem? Jsem, ne, ale totiž úplně jedno, jaký mám auto. Já jsem ráda, že to jede, ale dneska mi ho teda vyčistili, máte to ve stojíčku.
policie, ježiš, jak se jmenuje, a nevím. A mám ho teda konečně i čistý, protože já mám v autě vždycky hrozný bordel. A je to úžasný, protože maminkou já přibrala 30 kg, už to mám dole, no. Víte co, holky, nejhorší je prostě říkat ještě, když máte 4-letý dítě, že jste přibrala po porodu. Při porodu, teda, že jste přibrala při těhotenství. Jo, to už jako si myslím, že na tohle ty výmluvičky úplně nejsou a myslím, že každý dokáže zubnout a to, že nestíháte. Každý dítě nikdy spí, jo. Já jsem opravdu cvičila třeba, když mi já byla malá, tak se, myslím, chodila trenérka. Dobře, já jsem měla trenérku, a můžete cvičit bez trenérky a začínala jsem cvičit v 9 večer, a končila jsem 11 v noci, jo. A myslím, já nemám ráda tyhle výmluvy. To já prostě jsem nedávno po porodu, no. Nevím, to mě nebaví. Víc make-upu si nemůže dát, co? Pataku bedi do prdele. Vypadá skvěle, co nějaký kroužek pro mnou, přemýšlíš, pro Miu. Mia bude, čau Anetko Wignerová, zdravím tě. Mia bude určitě chodit tančit tam, kam chodila moje sestra, což je tady dole v Podbabě a jak se to jmenuje? To je nejlepší taneční kroužek. Dole v Praha 6 Podbaba, když si to zadáte, tak to najdete. Kolik ti je? 35. Co sledujete na Netflixu? No právě nevím, teď musím začít něco novýho. Pouštěla jsem se taky ty pořady o make-upu, no tak to je příšerný. A už mám za sebou Orange is the New Black a Casa del Papel. A nevím, no, musím jít do něčeho novýho. Máš krásné prsa, no, tak skvělý. Tak já přibrala 28 kilo, pak schodila, ale pak to šlo nahoru hormonama. No takhle, holky, chci vám říct, těm, kterým ještě nejím 35, tak mýma narozeninama 35. jsem začala přibírat příšerně. Takže si fakt musím hlídat. Děkujem za rady ohledně dětí, že jsem žádný nedala. Říšnice je super na Netflixu, jo? Tak počkej, to si rovnou tady vyfotím. Jo, a viděla jsem jako to takovýto 365, ale to mi teda přišlo opravdu něco mezi pornem a filmem. No, úplně mi to nebavilo. To buď se chci koukat na porno, nebo na film, že jo. Tak, cože vzal prachař málo na fotbal? No, tak já myslím, že proč by ho nevzal. Ty jsi tak drzá, vždyť píšou opravdu, make-up máš hodně a vypadá to strašně, vypadáš jak šešek zmalovaný. Víš co, tak Zdenko, nevím, ty tam nemáš ani svoji profilovku, protože by se nám asi všechno dělo špatně. Bude úplně nejlepší, když ji opustíš tady tenhle živáček. Tak. Dělej pozdrav Bertíka, jaký je Bertíka. Co říkáš na české koupaliště s dětmi, Anetka? No, vidíte, Aneta Wignerová má aspoň inteligentní dotazy. České koupaliště s dětmi, tak já jsem teda ráda, že já jsem vždycky měla bazén. A nevím, chodila jsem vlastně s Krišpínem malým na petinku, že mě někdo uvidí v plavkách. Což teď samozřejmě můžu jít, jako. Ale já bych si teda zjistila hodně dobře, jestli tam mají tu vodu dobrou a nevím, a ty přijde radši ke mně se vykoupat, jo? Tak, poslední otázka. Box a psychika, je to znát si více v klidu? No, 100%. Je to jako strašně to uklidňující a já, kdybych nechodila pětkrát týdně, tak je to se mnou k nevydržení a teda moje děti by to se mnou musely vydržet, že co se dá dělat, ale ne, ten box mi hrozně pomáhá, hrozně mě to uklidňuje a opravdu jsem potom úplně urvaná. Takže já vám všem moc krát děkuju, že jste tady byli, bylo vás tady strašně moc a mějte se hezky a slibuju, že o víkendu to snad klapne a budu vysílat s mámou. Tady se ještě někdo chce přijít vykoupat. Přijďte všichni se vykoupat. Pa, pa.